Zdravím lidi vás u nového videa. Dneska se jdeme kouknout na updateový video v OG mapě. Tak tady zanechte like a odběr a jdeme na to. No. Doufám, že to aspoň bude stát za to. Tak, za chvíli se to načte. Já se zatím kouknu, co se dneska hraje. Tude, jo. Ajajaj, v duech. No nic. Tak to zase nestihnu, no. Zítra zase jdu tak to je peckojdní. Jo, mezi tím se koukneme na celý Battle Pass OG. Takže tady máme nějakou Omen Hunterku. No, tady je i druhý styl. Tady máme DJ Lamu nějakou. Tady je její další nový styl. Určitě se... Jo, hezky černý. A tady potom máme vlkodlaka, nebo vlka. Vypadá hezky. Jeho Batblink, jeho pickaxe, je teda glider. No, se to loadinguje, no, pecka. Doufám, že se vám aspoň to video bude líbit. Ukážeme si všechno, co je tam nový. Joj. Tak už se mi to načítá. Tak, přidali nám nový autobus, halloweenský. První, kam si dropnem, bude tady. Tady, jak spadla ta červená kostka. Tak sám tady vytvořil nějaký kráter. A tady prostě levitý ostrůvek. A padal jsem hodně lidí, takže to není old. To budou fíky. Tak musíme odletět na chvíli, aby jsme neumřeli. Potřebuji rychle vyhýlovat. Tak. Jo, tak teď vám ukážu, jak to vypadá. Jo, takže tam je zaseklá kostka. A takhle tady levy, to je prostě ostrov. A tam je velký kráter.
Ale tam teď nejdu, protože je tam hodně lidí. Musíme si natěžit matru nastavení. No už je sforvo... No to jede nějaké rychle, to se mi nelíbí. Nemám ani žádnou pumpu. Tak... jablíčko, jdem. Si musím nechat pár těch bandážích, ať mám nějaký ty heal. No nic. Jsem asi mrtvej, kámo. Nějaký škudák. Tak, mrtvej. Oh, good. Je tady i halloweenská výzdoba. Mega děsivá. Wow. Tak si dáš. Budu se tam snipe nebo nevím. Potřebuji se orientovat. Unik. Jsme utéct. Tak kde seš? Děláš frajera, teď se neukážeš. Je tam. Já ho asi nechám. Tady musíme Erika natěžit. Surky. A zdrháme. Jdeme vám tady ukázat tady to vyschlý. Tady, co to je? Tady je nějaká kostečka, co to dělá? Neomezený sprint. Tak to vám doporučuji brát. A jsou tady vždycky dvě shady u těch písmen, nebo co to má být. Co to tady vyrili. Ta kostka. Ale asi ten sprint nebude neomezený. Podle mě bude na pár, nevím, tak na minutku, ale nevím. Tak. A tady je další ta kostka. Ty vogo, to je spawner na kostky. Dostanu. Ach jo. Tak znovu. Hrozný člověk toto dělal. No. Pecka. To je fakt pecka, no jo, no. Úplný chudáček. Tak. Se to zase loaduje. Dáme ještě jednu hru. A potom já vám chci jako názorně ukázat, jak to tam všechno vypadá. Kostky jste viděli, tak to je asi všechno. A ještě hrad tam je nový, tak ten vám taky ukážu, velký zámek. Tak, jsme v lobby. Důležitý je být sluníčkový. Proč se nerušíš? Dobrý. Tak kde máme ten hrad, že bych tam rovnou dropl, ale bude tam hodně lidí. To já nevím přímo, kde je. Na mapě ho nevidím. To je těžký odhadnout, kde je. Jo, tam je. Tady je.
tam je. Takže jo, nachází se tady na kopečku. Tam dokladím, to je asi novinka, co vám tady ukážu. Protože jsem o něm nevěděl, že je tady. Jsem dlouho OG Fortnite nehrál. Naposled včera. No, chvilku si tady takhle počilujem. No, mám asi plán, že padnu semka. A potom se tam asi riftnu. Anebo semka. Jedno z toho. A uvidíme. No. Nebo dropnu sám. No. Pecka. Tady už je človíček nějaký hnusnej. Ten mě zabije. Rychle to odgladím. Co to sakra? No, tak to já už jich... Tak já si chcípnu. Ne. Jděte po sobě, ale ne po mně. Ty sráči. Co to je, kámo? Já mám brutální lagy. Z ničeho nic. No, tak ještě mě zabí, no. Ty Elko jedno. Hnusný. Úplný děcka jsou tady. Šněchát, kámo. Já si chci vylutit jenom zachcenou bednu, kámo. Kámo, musím mít tak... Na to cenu vůbec hrát? Kámo, k čemu jsem se to upsal? Fakt, kámo, natáčet vole videa, fakt, že jo. Kámo, proč to tohle nejde otevřít? Reálně. Fakt, jako. Jo, kámo, teďka nemůžu ničit, no. Miluju Fortnite, fakt, že jo. Sračka jedna. Kámo. Na to video nebudu stříhat, kámo. Mně se mi to nechce stříhat, kámo. Tohle. Co děláš? Já to rozmlátím. Ještě jednou, kámo. Mě to bug... Kámo! Ty vole! Jaký malý děcko tuhle hru vymýšlelo. Vole. Fakt, že jo, kámo. PS4 Core, kámo. Tak, teďka dostanu vole za 200 do hlavy. Buď od snipy nebo pumpou, protože tady bude čekat nějaký malý děcko. Vole ve dveřích, kámo. Kámo, viděli jste snad, že jsem to otevřel? Ne, nepřepínají se zbraně, nepřepíná nic. Welcome to Fortnite, kámo. Typický Fortnite, no. Je, to je ale hezká obloha, no. Lidi, ono se to otevřelo, no nic. Po milion let se nám to otevřelo, no holy. Dobrý, kámo. Jdu vám ukázat ten hrad, projdem ho. A už to kašlu na to, kámo. Kámo, neříkej, že ho dají do zóny. Že ho sejme zóna, ten hrad. Já budu fakt nasranej. Já úplně zapomněl, kde.
Nesnáším, kámo. Fakt, kámo, pomalý OGčko, kámo. Hrajou to jenom ubrečení děcka, kámo. A čekají, kámo. Jo, hrát, Vole. To tady není nikde Rift. Kámo, odstraní OG Fortnite, kámo. Je to nejhorší. Kámo, jen to ničí Fortnite tohle. No. Jo, teď jsem kapuj do týpeček. Pán už úžasně nějak. Kámo, trefíš ho. Netrefíš. Že já se snažím, kámo. Ty vole, tam je. No. Dostal. Co si myslel asi mister? Dobrý. Já půjdu úplně v klidu, kámo. Budem rageovat. Kámo. Tak si počkáme. Však se nic neděje, kámo. Že? Postižáci. Úplně, kámo. To roznáčím, to. Je to staví samo. Teď to zase půjde tam dát, protože je to velká chyba, vole. Bro, tak Fortnite je úplně hrozný, kámo. Vole. Radši, kámo, nebudu hrát nic, kámo. Jo. Dankeschön Fortniteu, kámo. Kámo, nehraj toto. Vole. Yes, kámo, ještě se budu muset vystavět. A proč by tady nemohla být cestička, že? Tak, teď mě tady, kámo, mi nalítne na hlavu týpeček. Zabije mě. Tak, takže jsme to... Dobrý, takhle vypadá ten hrát, jo, upířím. Jo. Fakt na něj teďka mám náladu, kámo. Nemám náladu, kámo. Opovaž se. Kámo, jasně, že se mi to sekne. A za chvíli, jak se mi to odsekne, tak budu mrtvej, kámo. No nic. Nemůžu si čupnout, nemůžu nic. No, už je tady, tak, za chvíli mě zabije, no. Se připravíme. Můžeš odejít, já si chci tady dotočit video, kámo. Jste úplný kaziči, kámo. Tak, teď mi nejde otevřít truhla, dankeschön. Kámo, co tam přibíš, vole? Ty jebanči. Ona se otevřela magitka Čejda, no nic. Kámo, chapter 5, kámo, a ty starší, kámo, chapter, kámo, byly nejlepší. Tohle úplná... No, je tady hodně... Je to teda hrozný spot, jo. Padásenka zbytečně hodně lidí. Zbytečně je tu chcípnete. No, vidíte. Takže tady už bych to ukončil. Jinak to tady celý rozmrdám. Tak dávajte lajky a odběr. Čau.